Kopka, na sávicách Petr Kolář, stroj Petr Zenger, Bčka Kupálek, rozdělováč Rostě Kopk, levý proud Václav Bumbálek a pravý proud Jan Jakš. Takže slyšíme mašinu, počkáme si na povel hlavního rozhodčího. Máme povel a chlapi jdou na start, takže už jim popřejeme jenom hodně štěstí. Půjď, půjď. Máme odstartováno. A máme hned i dokončeno, určitě ve velice rychlém čase, byl to pěkný útok. Počkáme si na výsledky. Tak, kolik to bude? Takže na pravém proudu jsme měli sraženo v čase 19.56 a na levém proudu 19.78. Vítězí, zlatí. Třetí, jo. Tak vidíš, Tinuško, teď to poklidí. Tak než nám chlapi zbalí, na základnu se nám nachystá družstvo chlapů z Kamenice.